Dobrý večer, vážení přátelé, netradičně ve středu na místo pondělí, ale protože jsem chtěl, aby tady zazněly analýzy a postoje docenta Radima Valenčíka, který neměl opravdu jiný den čas, tak jsem to musel vyřešit tímto způsobem. Navíc, možná to slyšíte z hlasu, nevím, zdali dnešní pořad vysílám dokonce, dovysílám, budu se snažit, protože si to zasloužíte, ale postihla mě viróza, někde jsem chytil hroznou virózu, strašlivý kašel, rýma, teplota, bolestí hlavy, kloubů, takže omluvte, když občas budu prskat nebo kýchat nebo kašlat, protože opravdu mě to postihlo. Je to velmi nepříjemné. Tak, a teď jdeme na události, které mě nazdvedly. Za prvé víme, že sněmovna o rok do února 24 prodloužila pomoc Ukrajině. Hlasovali proto samozřejmě všechny strany pětikolky, kteří mají 108-čkovou koalici, a poslanci ANO a SPD se zdrželi. Což hrozně namíchlo naštvané matky. Protože tam napsali na Facebook, já si nepamatuju, kdo to tam psal, tak to máme pěknou opozici, když se ani nedokáže postavit jasně proti. Já si připadám, že mluvím buď k hotentotům, k muslimům, anebo k lidem, kteří nechtějí poslouchat, anebo ti lidé, kteří to melou neustále dokola, neposlouchají naše rádio. V českém právním řádu je napsáno, že pro jakýkoliv návrh se počítají pouze hlasy pro tento návrh. Hlasy proti a hlasy zdržující se pro tento návrh nepočítají. Na rozdíl od Evropského parlamentu, kde to je strašně nedemokratické a svinské, protože tam skutečně se hlasy, které se zdrží, připočítávají k těm, kdo hlasují pro. Takže v Evropském parlamentu ten poslanec, který se zdrží, jako například poslanec Hynek Blaško, při hlasování o tom, že Rusko je teroristický stát, de facto hlasoval pro přijetí tohoto usnesení, na rozdíl od Ivana Davida, který hlasoval proti. V českém parlamentu to je tak, jak jsem řekl. A prosím vás, demokracie v této podobě vznikla v Řecku dávno ještě před Periklem, tam byly první pokusy. A Perikles to dotáhnul do toho v podstatě, do toho, řekl bych, skoro dnešního formátu. A už tehdy, pomalu 500 let, 450 let před naším letopočtem, Perikles zvažoval, že institut zdržení se z té plejády demokratických prvků uvolených zástupců vyškrtne. Že zkrátka budou muset hlasovat pro anebo proti ti volení zástupci lidu, třeba na lidových shromážděních. No jo, tak to zkusil. Ale co se stalo? Říkám, pomalu půl století před naším letopočtem. Ti lidé, kteří nechtěli být pro některý návrh a nechtěli si to někde rozházet u kohokoliv, tak prostě odešli z toho hlasování pryč. Zkrátka byli pryč, šli z té agory pryč a, nebo z toho náměstí, no a nehlasovali. Takže se zjistilo, že ať se udělá, co se udělá, tak lidi, kteří nebudou chtít z jakéhokoliv důvodu hlasovat pro anebo proti, tak že se s nimi nedá nic dělat. A teď proč SPD hlasuje v takovýchto případech
tím, že dělá chytrou horákyni. No, už od doby předvolebního klání do loňských sněmovních voleb prohlásila Adamová Pekarová, prý si taky někdy říká Markéta, tak, že by bylo velmi dobré najít na SPD nějaký prvek extrémismu, neonacismu nebo jiného izmu, tak, aby se podobně jako dělnická strana nejvyšším správním soudem tato strana zrušila, aby v podstatě ve sněmovně nezaznívaly kritické hlasy, které tam zaznívají především z úst poslanců SPD. Tehdy bylo odpovězeno, že, a dokonce se k tomu vyjadřoval i Rychetský, že SPD takový znaky extremismu nevykazují. Takže se to nemůže dát tomu nejvyššímu správnímu soudu, ne ústavnímu. Ústavní soud s tím nemá co nic společného. Ale teď si vezměte, v současné době, jakmile by některá strana, některý člověk veřejně označil, že je pro Ruskou federaci, že je proti ukrajinské válce, že Ukrajina nedodržovala minské dohody, které garantovala Francie Macronem a Německo Merklovou a samozřejmě Rusko Putinem, a ani jeden den to Kyjev, tedy Zelenský, neakceptoval. Ale to se nesmí říkat. Podívejte se na nás. Mě, Josefa Skálu a Jiřího Šifrína. My jsme tady 2.7.2020 hovořili o 80 let starém, nebo 78 let starém strašlivém činu v Katyni. My jsme ani slovem, ani jedním slovem jsme ani nepopírali genocidium, ale ani jsme ho nepropagovali, protože my jsme se bavili o tom, o faktech, která se objevila, jestli to zabili ti nebo ti. Svinstvo to bylo na obou stranách, to jsme nespochybňovali. A hrozí nám 6 měsíců až 3 roky. Za tohleto. Divíte se někdo, že SPD se musí chovat obezřele, anebo by naštvané matky byly raději, kdyby se tam chovali SPD nikoliv jako politická strana, vyspělá politická strana, ale kdyby se chovali jako aktivisti, kteří můžou vyřvávat, co chtějí, protože jim o nic nejde, ale potom by to mohlo znamenat, že by taky tato strana byla zakázaná soudem a zmizela by ze sněmovny. Co by potom, říkali naštvané matky, kdo potom by je hájil, když by tato strana byla pryč, kdyby se chovala tak, jak by si tyhle ti lidi představovali. A nejenom naštvané matky, to jsem si vzpomněl, že jsem to dneska četl, ale většina lidí. Víte, tady je největší svinstvo, to, že někdo nacpe do uší lidí a do mozku lidí nějaký nesmysl a ti lidi tomu chtějí věřit. Zatímco voliči pětikolky, zatímco voliči ANO, o slovech ANO a o činech nepochybují, tak SPD má voliče, kteří pochybují o všem a pořád. To není dobré. To není vůbec dobré. A tak je to i s tím s volbou prezidenta. Paní Jana Znejtku, posledně, když tady byl docent Valenčík, v pondělí to bylo, tak to tam spočítala velmi dobře. Moc paní Jano Znejtku děkuju za tu analýzu, bylo to opravdu skvělé, protože tak to skutečně je. A teď si vezměte, i docent Valenčík, a já si ho nesmírně vážím, je to přítel, ale nesouhlasím s ním ze vším, například s covidem jsme se těžce hádali v soukromí, než poznal na vlastní kůži, jak to je. Pak od toho upustil a už o tom nehovořil. Kdybychom si všichni řekli to, co chce ten mainstream, to, co chce pětikolka, to, co chce i Babiš,
a řekli si, Jaroslav Bašta jako jediný vlastenecký kandidát nemá šanci a nebudeme ho volit, on by potom se tam nemusel dostat pan Babiš, tak děláme největší kravinu všech kravin. Uvědomme si jednu věc. Já jsem tady kdysi řekl, není to tak dlouho v rádiu, že pokud by byl ve druhém kole prezidentské volby Babiš a třeba Nerudová nebo Pavel, to už je úplně jedno, takže bych asi šel se skřípotem zubů to hodit Babišovi. Ano, ale proč? Protože Babiš by šel do toho zničení České republiky oklikou. Musíme si uvědomit, že on potřebuje mít, aby lidi měli kupní sílu, aby mu mohli prosperovat jeho firmy, potravinářské firmy. Když lidi nebudou mít peníze, nebudou nakupovat a on zkrachuje. Proto by dělal všechno proto, aby jak tanečník mezi vejci klíčkoval mezi požadavky Evropské unie a požadavky svých ředitelů fabrik na potraviny, potravinářských závodů. Tak by to bylo lepší než ta Nerudová, no tak ta už vůbec ne, anebo Pavel, protože ty by nás do toho zničení vedli zkratkou. Ale uvědomme si jednu věc, i za Babiše, stejně tak jako za Nerudové nebo Pavla, tak za všech těchto prezidentů, ať by byl z nich kdokoliv, tak by jsme směřovali do otevřené války s Ruskou federací. Jediný, kdo jim do toho může, by mohl jako prezident hodit vidle a hodil by je, je Jaroslav Bašta. A jestli tady někdo srovnával, mě to teda naštvalo, abych se přiznal, ale on ten člověk měl ve svý v podstatě pravdu, pak jsem si to uvědomil, že jsme říkali, nevolte Volného, nedostane se do sněmovny. Tak tady je, měl pravdu, ano, tady je ale trošičku menší rozdíl. Při prezidentské volbě, to je přímá volba, tak ty hlasy, které se dají tomu neúspěšnému kandidátovi, tak se nikam nepřepočítávají. Zkrátka, teď řeknu příklad. Kdyby se panu Baštovi dalo 500 tisíc hlasů a na vstup do druhého kola by potřeboval 600 tisíc hlasů a nedostal by se tam, tak těch 500 tisíc hlasů prostě propadne. Nikomu jinému se nedají. Na rozdíl od sněmovních voleb, kdy hlasy, a bylo jich 73 tisíc pro Volný blok, dostali přepočtu na mandáty asi z 85% pětikolka. Takže lidi, kteří proti pětikolce volili Volného, Volný blok, tak fakticky hodně přispěli na to, aby pětikolka vyhrála volby. Takže tady je ten rozdíl. Ale paní, znovu se vracím k paní Janě, ta to řekla velice dobře. Do sněmovních voleb dostali SPD 560 tisíc hlasů. Kdyby 560 tisíc hlasů volilo pana Baštu a přidali by se ještě další lidi, kteří nechtějí válku, tak se do toho druhého kola musí dostat Jaroslav Bašta úplně pohodlně. A teďka si vezměme, že tady je asi 8,5 milionů voličů v posledních prezidentských volbách Miloše Zemana, tak tím tam byla volba, teda účast 66,6%. Počítám, že tady bude podobná účast okolo 60%. Takže těch 560 tisíc hlasů SPD by bylo dostatečných a připojili by se k tomu všichni ti, kteří nechtějí svoje syny posílat do mlínku na maso někam do války. Takže tohle by bylo k této záležitosti. Další záležitost, která je velmi nebezpečná, ale velmi nebezpečná, tak je ty ukrajinští vojáci cvičení v Libavá. Já jsem dneska dostal maila od jednoho člověka odtamtud a ten říká, že tam neustále jsou slyšet dávky ze samopalu, že to je slyšet všude okolo. A to znamená, že se tam trénuje boj ve městě. Boj proti nebo ve městské zástavbě, husté městské zástavbě. Válka se většinou ve městech v současné době neodehrává, protože se radši rozstřílí dělostřelectvem nebo letectvem. Toto opravdu, ale opravdu připomíná, že ty Ukrajinci, a má jich tam být, já jsem čet 4 000, 5 000, ale
oficiálně jsem četl až 4 tisíce, takže mají být vycvičení pro boj ve městě. Obávám se, že pro boj proti nám. Protože tato vláda ví moc dobře, že v lednu, v únoru, až dojde plyn, takže lidi budou mrznout a že se půjde do ulic. A já jsem přesvědčen, možná, že se mýlím, ale jsem přesvědčen, že český policajti a český vojáci by do českých lidí nechtěli střílet. Ukrajinci velice rádi. Jak to říkal pan Jaroslav Štefec, jsou to vojáci prošlí válkou, tedy jsou naučení a zvyklí zabíjet. Nic by jim to neudělalo. Takže opravdu to je velmi velké nebezpečí. S tím je spojený to, že paní Černochová už tady vypustila takovej balónek, tak otevřela Overtonovo okno v loni po 24. únoru, že by mohla zkusit mobilizaci určitých ročníků. No, politici to omlátili o hlavu, protože je to nesmysl. Ona jako nevoják, jako ženská, o tom ví asi tolik, jako já o vaření vepřového kolena. To znamená nic. A, nebo svíčkové, kterou mám rád, ale uvařit bych ji nedokázal. Tak obdobně je tam na tom paní Černochová, co se týče války. Tak teďka si vymyslela další věc. A kdybych nebyl slušný člověk, tak bych to nazval jinak. Že bude takzvaná dobrovolná mobilizace. Co to znamená dobrovolná mobilizace? Jestliže něco je dobrovolného, takže se přihlásí třeba jeden ze 100 dobrodruh, který si chce vydělávat peníze jako žoldnéř a přihlásí se tam, a nebo jak si to představuje paní Černochová, nebo to myslí tak, že se dobrovolně povinně vyberou určité ročníky. Zkrátka a dobře, v současné době, kdy na Ukrajině probíhá tam v tom Artemovsku mlýnek na maso, tam umírá denně až 150 vojáků, denně, na obou stranách, tak tam posílat české kluky. A co by to bylo za lidi, kteří by se tam hlásili? Já bych byl zvědav, co by říkala paní ministryně války, kdyby jí poslal někdo do té Artemovky a za zadkem jí tam bouchali rachejtle. Chtěl bych ji vidět. Já bych tam být nechtěl, co si budem povídat. Takže to je další velmi nebezpečná záležitost, která nám tady hrozí. Budu se o tom bavit, chci se, dneska mi to nevyšlo, mě bylo dneska opravdu mizerně, ještě jsem měl navíc ježdění po úřadech. Můžu vám říct, že když člověku není dobře a jedná s úřadama, tak je to martyrium. Takže zítra tady máme od 19 hodin pana Štěpána, tak kdybych měl padnout do bezvědomí, tak ten pořad s ním udělám, protože to je skvělý host. Ale a je tady další trauma, které nás postihlo, ani ne nás jako Němce, a tam se, představte si, propukl puč. Obsali to u nás média mainstreamová. Propukl tam puč, že se tam našlo pár lidí, nějaký von, nějaký Karl nebo Heinrich IV., nějaká zelená, a že se tam pokusili přes armádu a policii udělat puč. Já jsem dostal informaci z Bundestagu, kde mi bylo řečeno, že to je všechno jenom maškaráda na to, aby utáhli informační embargo na poslance Bundestagu. Pokud, vážení přátelé, mi zítra jednání dopadne dobře, tak bych rád v pondělí od 19 hodin přivítal po Skypeu poslance Bundestagu Petra Bystroně, původem z Čecha, který umí perfektně česky, takže by se to nemuselo překládat, a kde bychom se bavili právě o tomto nafouklém případu. Tak další jenom taková maličkost. Představte si, my jsme se tady s panem Števcem včera bavili i o tom,
že co se týče některých informací, tak poslanci nedostávají informace s tím, že se jedná o režim utajení, tak poslanci Bundestagu nedostanou sebemenší informaci o tom, jakým způsobem, kde a proč byly zničeny obě větve Nord Stream 1 a Nord Stream 2. Nedozvědí se to, protože jim bylo řečeno, že to je tak tajná informace, že to neřeknou ani poslancům, kteří rozhodují o chodu země. Vážení přátelé, totéž se děje v České republice, ale toto nemá s demokracií vůbec nic společného. Demokratická společnost musí hrát s otevřenými kartami. Toto, co se tady děje, tak to se dělo buď za otrokářství, potom se to převedlo do feudalismu a skončilo to totalitou podobnou fašismu anebo komunismu nebo socialismu v nejhorší podobě v 50. letech. A přesto se dnes nedostává poslancům všech informací, na které by měli mít nárok a právo. A právě proto znovu zítra chci volat i člena bezpečnosti. Dneska jsem, říkám, byl jsem na lítání, jsem měl nějaké, nebylo mi opravdu dobře, ale zítra chci zavolat Radka Kotena a chci ho upozornit na velmi důležitý fakt, co se týče bezpečnosti České republiky v Libavá, v tom vojenském újezdu Libavá, protože i já mám obavy, že se tam ty Ukrajinci cvičí pro zásah proti nám. A navíc jsem tam dostal informaci, že ti vojáci, zaprvé mě zajímalo, kdo je cvičí. Jestli to jsou naši, anebo jestli tady jsou nějaký američtí instruktoři. To je velmi zajímavá věc. To zaprvé, za druhý, jak oni reagují. Já jsem dostal informaci, že oni jsou nadrogovaní, protože když se s nimi někdo někde bavil, tak oni nereagovali. Vytřeštěné oči a tak dále. Takže tady to nebezpečí tady je a byl bych rád, kdyby Radek Koten jako člen bezpečnostního výboru sněmovny a minulý předseda tohoto výboru využil svých konexí a nějakým způsobem prorazil, prostrčil to, aby se vytvořila sněmovní komise se všech stran v parlamentu napříč všemi partajemi tam a vyšetřila by ten výcvik těch Ukrajinců v tom újezdu Libavá. Protože to by mohl být veliký, ale veliký průšvih pro nás, pro všechny. Tak vážení přátelé, to byly věci, které jsem... Jo, a ještě jednu věc. Tady napsal mi maila náš poslucháč a můj známý Otmar, samozřejmě známý příjmení, ale nebudu ho používat, a píše mi tam: pane kapele, dobrý večer. Ten koler asi zešílel, když hovoří naprosto opačně, než hovořil před půl rokem, a dokonce vyzývá, aby se nechodilo k volbám. Já už jsem minule říkal, že se o panu Kolerovi bavit nebudu, reaguji jenom na pana Otmara. Tak pan Otmar je filozof, takže moc dobře ví, co znamená latinské cui bono. A já to řeknu ještě jinak. Komu to, česky to znamená, komu to prospívá, tak ten, komu to prospívá, tedy pětikolce, tak ta platí. A mě by zajímalo, kolik za to panu Kolerovi platí. Tečka. Dál se o tom nebudu bavit, protože to nemá smysl. Nemá to smysl. Tak vážení přátelé, protože jsem vyčerpal ty témata dneska, říkám, není mi dobře, tak jsem jich nepřipravoval moc, tak dávám prostor už dneska vám, aby jsme se mohli tady popovídat, protože většinou toho prostoru je míň. Takže tady mám... Aha, to je soukromá zpráva. Jo. No, tady píše paní Jarmila z Moravy, že má Libavou velmi blízko a nese to velmi těžce. Paní Jarmilo, já se vám vůbec nedivím. To musí níst těžce každý člověk,
protože neví, co z toho vyleze. Tak vydržte telefon, jenom si beru sluchátko. Tak dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Mirek Suchopár. Já vás zdravím, pane Suchopáre, dobrý večer. Dneska měl bych otázek asi tisíce, ale spíš bych, jestli dovolíte, měl bych ještě pro posluchače nějakou informaci. Ano. A to sice, já už jsem to tady u vás pořadu vyhlásil, ale já to řeknu radši ještě jednou. Přátelé a posluchači, 1. prosince se v pořadu Petra Budeše vyhlásil veřejnou sbírku peněz na pana Kapala, na pana Šifrína a na pana doktora Skálu. Protože víte, za co je stíhají, to nebudu opakovat. A zároveň s tím jsme Katka Benke sepsala 3 dopisy, ve kterých žádá prezidenta republiky o to, aby jim udělil abolici. Veškeré podrobnosti naleznete na www.petrbures.tv.cz. A pro vaši informaci, vážení posluchači, ke včerejšímu večeru, nebo v 19. hodině, bylo na transparentním účtu vybráno 102 tisíc korun pro tyto 3 páry. Tato částka, pokud by byla konečná, bude rozdělena na 3 rovnoměrné díly. A abych nezdržoval, vážení posluchači, vy, kteří jste poslali, máte moji nezměrnou obrovskou úctu a je vidět, že vám na panu Kapalovi a na panu Šifrinovi a na panu Skálovi záleží, je vidět, že nesnesete nespravedlnost a skutečně děkuji. A to je za mě všechno, pane Kapale. Já děkuji vám, pane Suchopáre. No, ale ještě jednu věc. Já děkuji za nás, za všechny 3 velmi moc, protože mě to velmi potěšilo, ale zároveň děkuji moc všem vám, naši posluchači, kteří nám posíláte peníze na provoz, protože ono je tady moc krásné, když se posílají peníze na právníky, budou potřeba, ty právníci jsou drazí, ty dobří. Tak. Ale my taky potřebujeme mít peníze na provoz rádia a vy jich posíláte dost, takže moc krát děkuji všem, kteří myslíte na Svobodné rádio. Ať už se týče toho procesu anebo provozu. Děkuji moc. Já se také připojuji, pane Kapale, a jenom bych to řekl, když bych to řekl mě po svým, vážení posluchači, vy jste elita národa. Fiala, paní Adolf Pekarová a Rakušan, to je ostuda tohohle národa. Nic jiného to není. Tak a už nebudu zdržovat, pane Kapale. Děkuji pěkně. Děkuji moc. Přeji hezký a příjemný večer. Děkuji moc. Máte zase děkovat. To je to nejmenší, co můžu udělat. Ne. Víte, já si vždycky vážím lidí, kteří mají srdce. A lidi, kteří mají srdce, tak mají i duši. Lidi, kteří mají srdce a duši, tak jsou dobří lidé a mají své místo na světě a velmi důležité místo na světě a zanechají po sobě velmi krásnou stopu. Tož o sobě lidi, kteří toto nemají, říct nemohou. Proto si takových lidí jako se vyvážím a ještě jednou děkuji za to, jaký jste. Já děkuju vám, protože bez vašeho rádia bychom nevěděli fóru informací, to je jedna věc. Vysíláte denně, je to obrovský penzum práce. Je to obdivuhodný, pana Kapale. A říkám, z mý strany to je to nejmenší, co jsem mohl udělat. To nejmenší a udělal jsem to s radostí, protože když mejdi, to nesmí vyhrát. Nesmí. Omlouvám se za slovíčko, ale já to nevidím. No. Je to tak. Děkuju moc. A děkuju. Hezký a příjemný večer. Nashledanou. Nashledanou. Díky moc. Tak vážení přátelé, tohle je opravdu potěšující zpráva. A víte, podívejte se jenom, jak funguje mainstream. Jakmile se zjistilo, bylo to Seznam zprávy, že Pepa Skála nezískal potřebných 50 tisíc hlasů, měl jenom 38 tisíc, že nemůže se zúčastnit boje o prezidentský funkci prezidentskou, tak okamžitě byl titulek na Seznam zprávách, nesehnal podpisy, teď mu hrozí 3 roky. Rozumíte, ten titulek je strašně zavádějící. Ten paragraf hovoří o tom, že se tam dává buď podmínka,
nebo finanční sankce, a nebo natvrdo 6 měsíců až 3 roky. Toto všechno oni schválně opomenou, ale napíšou až 3 roky, tak to řeknou, teď mu hrozej 3 roky. Jo? Je to svinstvo z těch médií. A čekali jenom na to, jak Josef Skála uspěje. A mezi náma řečeno, jo? Je to totální selhání Komunistické strany Čech a Moravy, především toho té části kolem bývalého předsedy Filipa, kteří Josefovi nepřáli. On ho neměl rád, protože proti němu kandidoval několikrát a vždycky o prsa prohrál. Je to zásluha nebo vina i současné předsedkyně Kateřiny Konečné, protože jako předsedkyně partaje, která je známá svou direktivní formou vlády, si měla prásknout do stolu a vyhnat všechny, kdo mají nohy a ruce, sbírat podpisy, protože ta strana má pořád ještě největší počet členů. I když jsou mnozí přestáli, ale i tak sednout si na lavičku a vybírat podpisy by mohli. Takže tady já vidím tu největší chybu v tom, že Josef Skála nese na ty podpisy. Protože to bylo, a teď to řeknu naplno, z určité části komunistické strany tak to bylo sabotováno, protože si neumím představit, jak by se ta druhá část okolo Filipa, jak by se stvářila na to, kdyby Josef Skála ty podpisy získal a nedej bože se dostal do druhého kola prezidentských voleb. To si nedovedu představit. Tak to sabotovali. Evidentní sabotáž vlastní strany. A je ta nenávist jde tak daleko, že v podstatě to pro tu stranu je sebezničující. Ten Josef Skála, kdyby uspěl a nemusel by se dostat do druhého kola, ale byl by v těch diskuzích, tak by té KSČM mohl pomoci zbavit se té strašlivé kolaborantské nálepky, kterou si zavedení Filipa udělali tím, že podporovali oligarchů v čele vlády. Takovému telefonát. Dobrý večer. Já vás taky zdravím, pane Vladimíre. Jak vás teď právě poslouchám u telefonu Velkbudský, pochopitelně zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Tak ohledně toho trestního stíhání, já se chci zeptat, podal odvolání aj státní zástupce? Nevím, proč by podával odvolání. My jsme dávali, tady je institut dohoda o trestu a vině, tu my jsme podali odpor a tím pádem to končí a jde to automaticky k soudu, aniž by zástupce státní něco dělal, to jde automaticky k soudu. Protože totiž tady jde o to, že pokud se jako odvolají nebo podají odpor jako obžalovaní a státní zástupce, protože státní zástupce podává žalobu, tak prostě ten soud vám nemůže jako přidat, jako dát horší trest, než vám byl dán jako první instanci. Ale my jsme žádný soud ještě neměli. Rozumíte, tahle ta dohoda o vině a trestu není soudním výnosem, to je mimo soudní dohoda. Jo, rozumím. Jo. Aha, tak o to tady jde. Protože kdybychom na to přistoupili, oni nám nabízeli, abychom přistoupili na 8 měsíců vězení, pokud bychom spáchali v příštích 15 měsících podobný trestný čin. Ano. A pokud bychom to přijali, tak bychom neměli ani zápis o trestu v trestním rejstříku. Já rozumím. Takže to není soud, to je dohoda. Takže státní zástupce se nemusí nějak odvolávat nic, stačí, když podali ti právníci všechna stří odpor vůči tomuhle tomu, takže automaticky už měl být 19. to se odročené a vypadá to, že to bude okolo 19. 20. ledna, ale to ještě nevím přesně. Jasně, takže to jsem byl trošku mimo, ale ještě jsem chtěl reagovat na to, že dneska jsem totiž četl právě ohledně
ohledně takového dotazníku, kde se ptali jako lidi, zda by se jako připojili jako případné mobilizaci, tak taková anketa, jo, takže necelý 60% se vyslovilo, že by se jako nepřipojili jako k mobilizaci. Jo, takže tam bylo nějakých 58%. Jo. Takže to, že jste měl pravdu, je pravdou, jako, že opravdu občané jako nemají zájem. Jo. Ale ještě jsem chtěl třeba k té volbě toho Jardy Bašty. Řekl jste to velice správně, protože kdyby všichni místo toho, aby prostě si neříkali, že pan Bašta se nedostane do druhého kola. Já jsem si to takhle trošku v hlavě srovnal, jo, a kdyby ti lidé, jo, kdyby všichni šli k volbám a prostě zvolili už v prvním kole hned to dobro a ne to malé zlo, jo, tak věřím tomu, že pan Bašta by mohl taky vyhrát prezidentský volby už v prvním kole. Ale to by ti lidi museli těm k volbám jít a nepropagovat tady, co kdyby se tam nedostal, takže radši Babiše a tak dál. Jako, no, a to je, na prvním kole tomu Baštovi. Protože už se sleduju, že pro Jardu Baštu už je, se vyjadřuje více lidí než před tím měsícem. Jo? A do měsíce, do voleb máme ještě jeden měsíc, celý. Hmm. Jo? To znamená, že ta naštvanost těch lidí bude mnohem větší, než je ještě teďkom, za ten měsíc, jo, a to budou další plusy pro Jardu Baštu. Tam je jeden veliký plus. Jaroslav Bašta je jediný vlastenecký kandidát, který zbyl ve hře o prezidentský titul, nebo o prezidentskou funkci. Na to bychom všichni měli nezapomínat, protože Jaroslav Bašta by se nepropůjčil k tomu, aby dělal něco, schvaloval něco proti lidem. Je to vidět i z toho, z těch odpovědí pro různé televize, z těch videí. A ano, já to... Takže... Je... Lidi prostě by si museli uvědomit, prostě, že je už hned v prvním kole je lepší zvolit dobře, než to menší zlo. No ano, protože Babiš žádný zachránce není. No není, rozhodně ne. A nemluví teda o tom, že lidi opravdu mají krátkou paměť a zapomněli na to, co tady napáchá za svinstva v covidovém podvodu. Takhle v tom covidu on ty svinstva, který páchal, tak dělal, protože musel. A to, u toho jsme tady. On musí taky poslouchat. Jo, protože on je závislý na Západě a co řekne Západ, tak on musí udělat, protože kdyby to neudělal, tak ho zničejí v těch západních podnikatelských aktivitách. To je přesně to, proč Babiš je takový tanečník mezi vejci. No přesně tak. A teď by mu za to měli lidi vystavit účet, když teď u těch prezidentských voleb. Ano, je to tak. A navíc on už ví, že pravděpodobně by se premiérem nestal, protože tato pětikolka udělá všechno proto, aby se nemohl stát premiérem. Například to, že znova obnoví po 33 letech lustrační zákon, což ho nesplňuje. Takže on si pravděpodobně z mého hlediska kupuje beztrestnost prezidentskou funkcí. A ta prezidentská bezpečnost je celoživotní. Ano, ano, to já vím, no. Ano, ano, to je pravda, no. Tak asi tak. Já, jasně, tak nebudu zdržovat, pane Vladimíre, a co dostane na další, takže vám přeju, pokud bychom se neslyšeli, tak hezké a příjemné svátky. A paní Soniče Martinovi Dukátovi taky a všem posluchačům Svobodného rádia, takže šťastné, veselý vám. A když bude něco, to, tak branknu. Jo? Jasně, tak. Jasně, dobrou, díky. Dobrou, na své. Tak já se podívám, jestli tady nějaká SMS-ka přišlo, jich tady několik. Dobrý večer, mělo by se více mluvit o tom, že pod taktovkou člověka v tísni probíhají na školách takzvané studentské volby. U nás na škole byly také, vyhrála Nerudová, za ní byl Pavel a ostatní kandidáti dostali naprosté minimum hlasů. A neb, jak se manipuluje s mládeží. S pozdravem V. No, to je za prvé to je svinstvo a za druhé to protizákony.
člověk v plísni by měl za ty studentské volby být stíhán policií, pokud by policie opravdu plnila svou roli a dohlížela na trvání a dodržování zákonů, protože tady máme zákon, školský zákon, který jakékoliv politické akce ve školách zakazuje. Ve školách zakazuje. To znamená, tady to pravděpodobně byla střední škola, a takže oni už infiltrují ty děti od základní školy, tedy prvního ročníku nebo prvního stupně, postupují přes druhý stupeň až přes střední školy, končí na vysokých. Ale je to protizákonné, protože tady máme tento zákon. Já si pamatuju, že poslankyně za, ježišmarja, teďka nevím, za co je poslankyně, asi za TOP 09, nebo za KDU, protože ona byla už ve všech stranách tady toho spektra, paní Nina Nováková. Ona byla za KDU, pak byla za TOP 09, jestli je teďka za, nevím, za co tam je, za pětikolku. Tak ta dělala místo ředitelku nebo zástupce ředitelky na Brandýském gymnáziu a chtěl tam přijít tehdejší europoslanec za ČSSD udělat tam přednášku studentům o tom, jak funguje Evropský parlament a jak funguje ta prolidová, to bylo ještě za předsednictví Zemana, to znamená, že ještě ta sociální demokracie šla pro lidi nebo za lidmi a bojovala za lidi, než se otočili. A tato místo zástupkyně ředitelky to nedovolila s odvoláním právě na tento zákon. Největší legrace byla, že když ona si tam dělala volební kampaň, tak ten zákon nevadil. Inu, když dva dělají totéž, není to totéž, tak další telefonát vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, panové, pane Kapale, tady Bohdan Zeska, zdravím. Zdravím. Zdravím a chtěl bych poděkovat za všechno, co děláte, a chtěl bych hlavně pozdravit paní Olgu Královou z Dobrotina, ten říkala, že Jaroslav Bašta je jediný, ale bacha, to přesně tak jste říkal. Všichni děkají, že menší, že Bašta, ten Babiš se může dostat za někoho, ale bacha, Jaroslav Bašta je nejlepší, na jeho níze mají a je nejlepší a děkuji za všechno a jsem nejlepší a budu aby všichni volí, všichni SVDáci přišli na to, na Jaroslav Baštu a podpořili ho, protože oni teďka píšel 3%, ale SPD po posledního průzkumu toho STEMu mělo 12,8 až 13,5. Takže to je blbost, takže všichni chtějí si jako menší zlo, ale menší zlo už volíme 30 let. Ano, takže, přesně tak. Ano, přestaneme, přesně tak. Přestaňme volit menší zlo a zvolme rovnou ano. Dobro. Přesně tak. A to je vaše stanovisko, moje a všech mojich blízkých. Tak dobrou noc a budu všechny poslouchat, jste perfektní a těším se na další pořady. Mějte dobrou se noc. Na dobrou noc. Tak díky panu Bohdanovi ze Slezska, našemu věrnému posluchači. Tak já se podívám na další SMS-ku. Jak vypadá zdravotní stav vašeho kamaráda lékaře, posluchačka z Moravy? Ještě žije. My jsme se dohodli, že nebudu podávat bližší informace, takže ještě žije. Budu na další dotaz. Pane Kapole, myslíte si, že ten Baštův nápad s teritoriální obranou, ve které se po vzoru Ukrajiny vzhlédl, nebude s velice vysokou pravděpodobností zneužita? Na Ukrajině skončila příkazem chunty postupně na frontě. Jestli to není vlastně dost podobné té dobrovolné mobilizaci, ty kozy. Samozřejmě zdravím, Petr z Dětkasu. Víte, není žádný politik ten, který by se zavděčil lidem všem. Jarda Bašta je můj dlouholetý kamarád, máme spolu velmi, velmi dobrý vztah, ale ne vždy s jeho názory a s jeho konáním souhlasím. To jako každý člověk má na něco jiný názor. Já třeba bych nikdy nezvedl ruku pro začlenění Finska a Švédska do NATO, protože to je na samotné hranici Ruské federace, tak bych
když bych se nevyjádřil osobně, bych na svou povahu bych hlasoval proti, ale když bych se něčeho obával, tak bych se aspoň zdržel, už jenom z taktických důvodů, jenomže Jarda je tvrdohlavý jako beran. Tak ano, tohleto, pane Petře, je další taková věc, o který já mám trochu pochybnosti, protože bojím se toho přesně jako vy, bojím se zneužití. Bojím se zneužití, ale až tady budu mít vojenského analytika pana Jaroslava Števce, mezi svátky jsme se dohodli, tak se ho na to zeptáme, anebo ještě lepší, zeptejte se ho přímo vy, pane Petře, protože já si na to určitě za tu dobu nespomenu. Ale já s tím mám taky problém, abych se vám přiznal. Tak další otázky tady nejsou. Takže já tady asi pravděpodobně dnešní pořad budeme muset končit po první hodině, protože já nemám také témata žádná, já jsem říkám, nebylo mi dobře, takže jsem si ty téma připravil jenom tak jako v rychlosti a chtěl jsem využít toho času, delšího času na to, abychom si tady mohli popovídat, protože když mám témata na celou hodinu, tak potom se telefony netrhnou a nedesehne stojnou všechno. Takže ještě máte tu šanci sem volat nebo se na něco zeptat po SMS-ce. Tak tady mám, přišla mi teď jedna SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapale. Vy si opravdu myslíte, že Jaroslav Bašta má šanci se dostat do druhého kola? Já nevím. Ale víte, já nejsem člověk, který věří. Nejsem věřící člověk. Ale v Biblii je strašného moudra obsaženého. A tam je mimo jiné, teda moudro napsáno, věř a víra tvá tě uzdraví. Takže já věřím a doufám, že má víra, že Jarda Bašta uspěje, mě nesklame. Já jsem o tom přesvědčený a já jsem přemýšlel o tom, co se dělat, kdyby náhodou se Jarda do druhého kola nedostal, tak já bych asi měl velký problém to jít a hodit panu Babišovi. Asi bych tam nešel. Protože když si všechno vemu, co tady Babiš dělal, a navíc, vemte si, co tady napáchá, co se týče migrace, my si vůbec neumíme představit, kolik jich tady máme díky jemu, protože on sice to byl ten pakt o migraci, on byl dvojnásobný. Jeden on tady řekl, že nepodepíše, to byla ta nelegální migrace, ale pak podepsal ten, že každá migrace je legální. A díky tomu sem chodí. Takže uvědomme si, že Babiš není zachránce. Babiš není. Je to menší zlo než Pavel. To je pravda. Menší zlo než Pavel. A znova to řeknu, protože za Pavla nebo za Nerudové, no za to už vůbec ne, by jsme šli do toho kopru s kratkou, s Babišem by jsme šli oklikou, protože u toho tam jsem o tom říkal. Takže je to velmi těžké, ale já věřím, že se tam Jaroslav Bašta dostane. A teď se mi líbila Soně Zikmundová, která se jedna paní ptala, co budete dělat, koho budete volit v druhém kole? No a Soně odpovídá, no přece Baštu. Takže já se toho taky držím. Tak dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, Pepa ze severu, zdravím pana Suchopára, úplně vynikající, dneska jako srdcař. Ano, ano. A opravdu, běžte se dneska, pane Kapale, kulírovat, jo, protože chceme vás tady mít prostě pořád. Jo, takže prostě hlavně to nepocenit, no, víte, jak to je. No právě a... já zítra musím vysílat, i kdybych měl umřít, protože tady no. od 19 hodin bude pan Štěpán, který má hodně toho, co říct. A navíc kvůli našemu vysílání odřekl velmi důležitou schůzku. Takže zítra od 19 hodin tady s panem Štěpánem, i kdybych tady měl nechat duši. A pak už teda budu mít až do neděle večer volno, takže se snad z toho dostanu. No, jen je to hrozné teda, co vám budu povídat. Určitě. A jinak opravdu posluchačům chci sdělit, že pan Bašta
A basta. A basta, je to pěkný, to se mi líbí. Vy jste byl první, který u kterého jsem to viděl. Pan ano, basta a ano, basta. Já byl ten, který to tenkrát... Ano. Protože já už v prvním kole, jo, dneska vlastně veme si, že dneska dostali čísla. A já jsem měl domů z práce a poslouchám rádio a oni tam říkají, že prostě trojku dostala Nerudová, nebo čtyrku teda Pavel a takový nějaký čísla. A řekli tam jenom Babiše, Pavla a Nerudovou. Ano. Ale... A ty ostatní čísla a řekli, že jich je 9, jo, teda to řekli, je jich 9, ale ty ostatní, jo. To jsou právě ty podprahové informace. Přesně tak. A tohle mě ale, to já slyším a už pěním v tom autě. Ano, protože já chci plný informace. Já nechci jenom tady nikoho, prostě, jo. A tohle mě právě štve už léta. Jo, tady, no, to je přesně ono, co se tří, jak se tady manipuluje lidský myšlení. Přesně takovým způsobem. No. Jo. I o té škole, jak se bavíme a tak. Ano, ve školách je to všude. Taky. No teďka, prosím vás, co mě teda, ještě jsem zapomněl o tom mluvit, představte si, že teďka jsem četl, že těch virus je hodně i ve školách, mají to hodně děti. A já teda netrpím na vysoké teploty, ale ty děti a nejsou léky. A nejsou léky pro děti na horečku. No, to jsme dopracovali. To je co? Dopracovali za 33 let od toho převratu. Jsme se dopracovali do roku 1900, kdy se děti s horečkou balili do ledových prostoradel, aby se snížila ta teplota, než aby umřeli. A dneska to ta doktorka radila taky. Tak my se teď krasíme na začátek 20. století. Ano, ale víte co, já byl připraven a já jsem, znáte mě, já jsem hodný člověk a já třeba svojí bývalý ženě jí se narodil mimino s cizím chlapem, ale prostě tu jednu krabičku léku jsem jim prostě poslal. Jo. Jste hodnej, to my víme. No, takže mě znáte, já prostě jsem zásoby měl, ještě se teda mám, jako, ale já hlavně musím, nevím, poděkovat komu, a já jsem opravdu zdravý. Já, co ještě před covidem, někdy naposledy jsem měl nějakou takovou, ale silnou v roce 18, někdy ke konci, takhle jak je ta zima, tak ke konci roku 18 jsem měl nějakou chřipajznu, jako takovou fakt horečky jsem měl vysoký, jo, že mi to položilo. Ale od té doby musím říct, že jsem zdravý. Jako jsem, buďte, od té doby jsem nemá rodit. Buďte rád. Jo. Já jsem od toho covidu v roce 20, tak jsem zatím takovouhle virozu neměl, ale já to přikládám tomu, že tady seděl vedle jeden náš host, který měl tu virozu a já jsem vedle něj seděl 2 hodiny, těsně vedle něj a chytil jsem to podobně jako covid. Ten jsem taky chytil tehdy od Ivana Kratochvíla, který tady seděl a měl ho a nevěděl o něm. Takže asi já takhle. Taky, ale víte co, já se, pane Kapale, pohybuju mezi denně, mezi prostě lidmi mnoha. Okolo mě jsou nemocní, prskají, plivou, že jo, tohle. Pak teda to zdaj, jo, ale 3 dny tam plivou, ale pak to zdaj, jo, stejně. A já tam furt chodím a nic. No, tak máte dobrou imunitu, buďte rád. Zaťukejte na dřevo, pane Pepo. Já na zuby. Nebo na zuby, no. To je skvělý. Protože zuby neschořej, dřevo schoří. Dřevo schoří, je to tak. Tak jo. Pane Kapele, blíží se 8. hodina, udělejte závěr a běžte se kulírovat. Asi půjdu, protože už tady země teče pod, určitě, protože mám horečku. A moc děkujeme i za tuhle skvělou hodinku s vámi a pozdravujte celou rodinu a pozdravuju i celou rodinu Svobodného rádia. Tak jo, Pepo, moc krát děkujem. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, ono, Pepa ze severu má pravdu, protože já už opravdu toho mám plný zuby dneska a takže já zkusím teďka se odpojit, pustit tam nějakou muziku a poprosím Martina Dukáta, aby tam na tu hodinu od 8 do 9 dal nějaký náhradní pořad, protože já se chci opravdu jít vykurírovat, protože zítra musím
Kdybych tady měl nechat zdraví, tak musím udělat pořád s panem Štěpánem. Takže ode mě to je, vážení přátelé, dneska všechno. Já se vám omlouvám, ale opravdu, opravdu mi není dobře. A jenom taková maličkost. Představte si, že mě ani kouřit nechutná. Tak to už je mi opravdu blbě. Tak jo, já se s vámi loučím a zítra naslyšenou v 19 hodin s panem Vladimírem Štěpánem. Dobrou noc.